Myslím si, že Gaethje to bude mít easy win. Easy win. Jo, myslím si, že jo. Myslím si, že Paddy je dobrý fighter, ale myslím si, že nemá jakože na takovou tu špičku úplnou. Na tu top 5, top 10. No top 10 asi jo, ale tu 5 asi ne. Když si myslím, že když by porazil Gaethjeho, tak si myslím, že už dál se určitě nedostane. Tak když porazí Gaethjeho, tak už bude mít ten interim titul, že jo? Takže no, už... bude ten interim, ale že už tam pak to no. Že myslím si, že na titul nemá, no, si myslím reálně. Tak tam na ten titul, že jo? Ne? Ten mu věří, že úplně... Brácha má rád hodně Paddyho, ale úplně. Jako já ne, že bych ho neměl rád, ale myslím si, že Gaethje by ho měl jako přejet, no, si myslím. Hustý. A to seš, ale si myslím, že tenhle názor je jako menšinovej. Jo, to určitě, no. No, že jako když si čtu různý články, co říkají lidi z UFC, nebo takhle, co to komentujou, tak právě, že třeba myslím Arman, nebo někdo, tak říkal, že mu toho Gaethjeho dali, protože to prostě je pro toho Paddyho jakoby easy win, jako skrz ten styl a tak. No já si nemyslím, jako když jsem viděl zápasy třeba s tím Fizievem, jakože to říkal i předtím, když šel s Fizievem, že Fiziev to Gaethjeho zbije a úplně nic, takže já si myslím, že Gaethje není úplně jakože dobrý podceňovat Gaethjeho. Justin Gaethje za kurz 2,71. Takže říkáš, že to je prostě easy win. Já bych to sadil, nebo to možná sadím, no. Když vypadá ten Bagger z Gateu, tak vím, kam to půjde. A jak teda vidíš, že ten Gaethje ten zápas vyhraje? No, jako, myslím si, že by ho mohl zdominovat, no, že by možná mohl i ukončit, ale zase ten Paddy taky, on je taky jako dobrý, no, že on taky může tam něco chytit, ale myslím si, že spíš ne, že ten Gaethje, myslím si, že jako já si to myslím sám o sobě, že ten Gaethje by měl vyhrát. Tak nevím, jako on asi nebude chtít jít na zem, ne? Gaethje prostě, i když má brutální wrestling, tak zápasí jenom v postoji. Takže čekáš, že ho prostě se střelí, jo? Myslím si, že jo, no. OK. Tak koukneme i na ty další zápasy, protože to mě zajímá teda. Sean O'Malley proti Songovi. Na tak to máš nějaký názor? Mám taky hrozně rád O'Malleyho. A jako myslím si, že měl taky vyhrát O'Malley, protože jemu prostě nesedí ten Merab. Já jsem si, že on by tam porazil skoro všechny krom toho Meraba, že ten Merab prostě má na něj úplně takový finty, že prostě to nemůže... Anti, no, úplně přesně, že ten O'Malley prostě nemůže porazit. Na něj vytvořený, no. Jo. Jako myslím si, že by měl vyhrát asi O'Malley, no. Jak je tam kurz vůbec? 1,49, to je docela favorit, velký. Ale 1,49, ještě to je a taky jako soupeře má hodně dobrých, že to jako, taky bych ho nepodceňoval úplně, že bude tam těžký určitě O'Malley. A věříš Seanovi teda, že se ještě může dostat zpátky k tomu titulu? Jo, věřím, že by mohl. Minimálně oni zápasy to ani nevím, jak teď, když Petr Yan má takovouhle formu, nevím, jestli by dokázal ho porazit po druhý, ale minimálně o ten titul být mohl, si myslím. Nice. Cortez Acosta versus Derrick Lewis. Já myslím si, že možná by mohl vyhrát Lewis. Derrick Lewis v kurzu 3,28, taky velký. No, mě hrozně baví to. Jako takhle spíš, že já bych mu fandím, jako že takhle spíš. No, že to je fanouškovský, no, že mě baví ten jeho styl, takový zajímavý charakter, no, takový dobrý. Jo, Derrick frajer, no. Ale tak ten Acosta je myslím, Kubánec nebo Dominikánec, nějaký boxer, ne? Profi předtím byl. Jo, já o něm právě moc nevím, takže proto jsem říkal toho Luise, protože jsem tady ten zápas ani nevěděl, že je, takže to, ale jakože znám Luise, takže budu fandit Luisovi. To mě baví. Tak ještě dva zápasy tady jsou zajímavý, to si myslím, že budeš vědět, jo. Tak Umar Nurmagomedov versus Davison Figueiredo. To je mega dobrý zápas, na to se hodně těším. A myslím si, že Umar by měl vyhrát, protože je to mladá krev a Figueiredo už je jakože starší, že jo, jako vůbec bych ho tak nepodceňoval, jakože měl zápas s tím Moranem tak libový. A myslím si, že Umar je fakt jako dobrý, myslím si, že by měl vyhrát, že bude mít návrh. A když jsi viděl ten Umarův zápas s Merabem, tak myslíš si, že tam prostě jenom skapal na tu fyzičku, nebo si myslíš, já si myslím, že je lepší fighter Umar.
než Že, Merab. jo, Merab je no. prostě fakt jako mašina úplně, kardio mašina úplně, on vyhrává takové ty zápasy, no. Jako myslím si, že Merab je lepší ve všem, jak ve wrestlingu, tak v postoji, jenom prostě ta fíze je nesmysl, to, co má Merab, no. Přesně, no, že ho úplně prostě vytavil. Mhm. A Jean Silva versus Arnold Allen. Tak to je taky fighting nerd, tak fandím Silverovi, to mám taky rád, ten mě taky baví. A jak měl zápas s tím Lopezem, tak to jsem úplně, to byl jeden z nejlepších zápasů, co jsem za poslední dobu viděl. A fandím mu od té doby, no, protože se mi to líbilo, jak zápasí a myslím si, že by mohl vyhrát. Tyjo, já Silvovi asi tak nějak fandím od té doby, co měl zápas s tím, s tím Amíkem, takovým tím, jak má jedno hloupější prohlášení než druhý. Jo. Já teď nedám to jméno, ale asi víš, ne? Jak o něm ještě no? Nebo to Mitchell? Jo, Bryce Mitchell, přesně. Jo, Mitchell. Jak o něm Dana White řekl, že to je asi nejhloupější člověk na planetě. Zajímavý týpek, no. To je úplně taky. Justin Gaethje za kurz 2,71. Takže říkáš, že to je prostě easy win. Já bych to sadil, nebo to možná sadím, no. Když vypadá ten Bagger z Gateu, tak vím, kam to půjde. A jak teda vidíš, že ten Gaethje ten zápas vyhraje? No, jako, myslím si, že by ho mohl zdominovat, no, že by možná mohl i ukončit, ale zase ten Paddy taky, on je taky jako dobrý, no, že on taky může tam něco chytit, ale myslím si, že spíš ne, že ten Gaethje, myslím si, že, jako já si to myslím sám o sobě, že ten Gaethje by měl vyhrát. Tak on asi nebude chtít jít na zem, ne? Gaethje prostě, i když má brutální wrestling, tak zápasí jenom v postoji. Takže čekáš, že ho prostě se střelí, jo? Myslím si, že jo, no. OK. Tak koukneme i na ty další zápasy, protože to mě zajímá teda. Sean O'Malley proti Songovi. Na tak to máš nějaký názor? Mám taky hrozně rád O'Malleyho. A jako myslím si, že měl taky vyhrát O'Malley, protože jemu prostě nesedí ten Merab. Já jsem si, že on by tam porazil skoro všechny krom toho Meraba, že ten Merab prostě má na něj úplně takový finty, že prostě to nemůže... Úplně no, úplně přesně, že prostě nemůže porazit. Na něj vytvořený, no. Jo. Jako myslím si, že by měl vyhrát asi O'Malley, no. Jak je tam kurz vůbec? 1,49, to je docela favorit, velký. Ale 1,49, ještě to je a taky jako soupeře má hodně dobrých, že to jako, taky bych ho nepodceňoval úplně, že bude tam těžký určitě O'Malley. A věříš Seanovi teda, že se ještě může dostat zpátky k tomu titulu? Jo, věřím, že by mohl. Minimálně oni zápasy to ani nevím, jak teď, když Petrian má takovouhle formu, nevím, jestli by dokázal ho porazit po druhý, ale minimálně o ten titul být mohl, si myslím. Nice. Cortez Acosta versus Derrick Lewis. Já myslím si, že možná by mohl vyhrát Lewis. Derrick Lewis v kurzu 3,28, taky velký. No, mě hrozně baví to. Jako takhle spíš, že já bych mu fandím, jako že takhle spíš, no, že to je fanouškovský, no, že mě baví ten jeho styl, takový zajímavý charakter, no, takový dobrý. Jo, Derek frajer, no. Ale tak ten Acosta je myslím, Kubánec nebo Dominikánec, nějaký boxer, ne? Profi předtím byl. Jo, já o něm právě moc nevím, takže proto jsem říkal toho Luise, protože jsem tady ten zápas ani nevěděl, že je, takže to, ale jakože znám Luise, takže budu fandit Luisovi. To mě baví. Tak ještě dva zápasy tady jsou zajímavý, to si myslím, že budeš vědět, jo. Tak Umar Nurmagomedov versus Davison Figueiredo. To je mega dobrý zápas, na to se hodně těším. A myslím si, že Umar by měl vyhrát, protože je to mladá krev a Figueiredo už je jakože starší, že jo, jako vůbec bych ho tak nepodceňoval, jakože měl zápas s tím Moranem tak libový. A myslím si, že Umar je fakt jako dobrý, myslím si, že by měl vyhrát, že bude mít návrh. A když jsi viděl ten Umarův zápas s Merabem, tak myslíš si, že tam prostě jenom skapal na tu fyzičku, nebo si myslíš, já si myslím, že je lepší fighter Umar, než Merab. Merab je prostě fakt jako mašina úplně, kardio mašina úplně, on vyhrává takové ty zápasy, no. Jako myslím si, že Merab je lepší ve všem, jak ve wrestlingu, tak v postoji, jenom prostě ta fíze je nesmysl, to, co má Merab, no. Přesně, no, že ho úplně prostě vytavil.
A Jean Silva versus Arnold Allen. Tak to je taky fighting nerd, tak fandím Silvovi, to mám taky rád, ten mě taky baví. A jak měl zápas s tím Lopezem, tak to jsem úplně, to byl jeden z nejhezčích zápasů, co jsem za poslední dobu viděl. A fandím od té doby, no, protože se mi to líbilo, jak zápasí a myslím si, že by mohl vyhrát. Tyjo, já Silvovi asi tak nějak fandím od té doby, co měl zápas s tím, s tím Amíkem, takovým tím, jak má jedno hloupější prohlášení než druhý. Jo. Já teď nedám to jméno, ale asi víš, ne? Jak o něm ještě no? Nebo to Mitchell? Jo, Bryce Mitchell, přesně. Jo, Mitchell. Jak o něm Dana White řekl, že to je asi nejhloupější člověk na planetě. Zajímavý týpek, no. To je úplně taky.